Už po páté se letos a na Štědrý den v poledne sešli lidé v kostele ve starém městě u Bruntálu. Chtěli si připomenout, že Vánoce nejsou jenom zhon a nakupování. Před několika lety Jaromíra Vrobela ze Starého města napadlo zdůraznit lidem, že Vánoce nejsou pouhá komerce a obžerství, ale že původně měli především duchovní rozměr. Spolu s Mirkem Calabou, který tady hraje na varhany, jsme pak zašli do Bruntálu na faru zeptat se, jestli by to byl nebo nebyl problém. Od té doby nám to schvalují a dovolují. Líbí se nám tady moc a máme co dělat, ale tady nás to baví. Chtěli jsme se to podívat. Nevím, zatím nevím, jaké to budou akce, ale určitě tu chodíme každé Vánoce a líbí se nám tu. To je úplně nádherná tradice. Já to mám strašně ráda, protože ten den je úplně takový jiný, je zvláštní, je více magický a sejdeme se, přátelé, co se scházíme normálně, tak ještě v téhle atmosféře. A to je kouzel na ten kostel. Budu asi stavit betlem a zdobit stromeček. Pro všechny návštěvníky je v kostele připravený program. Nechybí však ani vánoční cukroví a punč na zahřátí. Máme tady připravené betlemské světlo pro lidi, co přijdou. Je tady nějaké povídání, zpívání koled. Děti postaví betlem, tady za mnou už se to připravuje. A pod kůrem jsou různé starší vánoční tradice. Jsme opravdu rádi za to a ta akce je perfektní. Sejdeme se, strávíme tady příjemné chvilky, dětem připomeneme nějaké ty tradiční zvyky a pomalu se naladíme na tu vánoční večeři. Takže já jsem rád za tu akci a musíme jim teda poděkovat těm našim korálkům, že se na tom podílají a všechno nám takhle pěkně připraví. Zastavit se ve vánočním zhonu a zajít si do kostela rozhodně stojí za to. Příští rok se o tom můžete v kostele na Nanebevzetí Panny Marie sami přesvědčit. Ladislav Olejníček, televize Polar, Staré město.